Do piči! Helky, ale stejně to moc dlouho hoře nebá, tam pičku. Červená se, lidi nezáře. Počkej, máme krabice, vole. Počkej, to tam nedávej hned. Teď jak mi to zatáčí. Teď je to voda. To ne. To je jedno. Teď jak mi to zatáčí, tam vůbec je tak ještě toho krybu vždycky. To jo, ještě se dělou toho krybu a samej. Hej ty. Ale není to ta samá vůně. Tak nějak. Jo, Martin je dobrý v tom ohni, aby ho tam pustil. Jdem na tom hodně. No hlavně už to nemáte čím podpálit, takže vám to zaslo, víš to do té doby. Ne! Ten časopis je dobrý, ten se mi líbí. Tak asi ne.